Nazdar a zdar lidi. Ano, jak jste si asi všichni všimli, kdo tuhle hru znají, tak natáčím GTA San Andreas. Přesný název je Grand Theft Auto San Andreas. Před x týdny, spíš možná už před měsícem, jste si sami rozhodli, že byste tuhle hru taky chtěli vidět. Takže vlastně jsem se rozhodl, že ji budu natáčet. Důvod, proč ji natáčím, přijde mi zábavná i po těch letech a myslím si, že dokáže člověka pobavit. Takže začneme novou hru, úplně novou, a doufám a i předpokládám, že se vám to bude líbit. Takže se těšte. Zvuk z toho je prostě nezapomenutelný. To musí všichni znát, tenhle zvuk nebo tuhle písničku. Francisovo mezinárodní letiště Liberty City 1992. Home, sweet home. Ringing. Call it sweet. What's up, sweet? What you want? This mama. She's dead, bro. Oh. Taxi. Vždyť jsem před domem, skoro. Passenger, show us your hand. Stop. Get down on your knees. Now down on your stomach. I'll take that, Hernandez. Hey, that's my paper, man. That's money. This is drug money. It's my money, man. Hey, don't worry about it. I'll fill it out later. Welcome home, Carl. Glad to be back. You haven't forgotten about us, have you, boy? Hell no, Officer Tenpenny. I was just wondering what took y'all so long. Get in the car. Ease up, man. Damn. Yeah, hold on, say úžasný. Watch your head. Oh. Oh. Get out of here, you greaseball bastard. Stupid. Mám v něm jeho kufr. Oh, hey, sorry. Teda můj kufr. Hey, man, my bag. No jasně. A to není taška, to je jedno. Jel na červenou ten taxík, proč ho nezastavil? How you been, Carl? How's your wonderful family? I'm here to bury my mom. You know that. Yeah, I guess I do. So what else you got shaking, Carl? Takový trhaný, ne? I live in Liberty City now. I'm clean. Legit. Nah, you ain't never been clean, Carl. Well, what do we got here? This is a weapon, Officer Pulaski, that was used to gun down a police officer not 10 minutes ago. Officer Pendlebury. A fine man, I might add. You work fast, nigga. You know I just got off the plane. Well, that's a good thing we found you. Retrieved the murder weapon. That ain't my gun. Don't bullshit me, Carl. Yeah, don't bullshit him, Carl. What the fuck you want from me this time? When we want you, we'll find you. In the meantime, try not to gun down any more officers of the law. Y'all can't leave me here. This baller's country. I thought you said you was innocent, Carl. Shoot on bang. This is car 58. See you around like a donut, what? Carl. Officer Pendlebury's down. We'll be right over. Oh shit. Here we go again. Worst place in the world. Rolling Heights baller country. And I ain't represented Grove Street in 5 years. But the ballers won't give a shit. Ano. Takže myslím si, že úvodní scénka asi stačila. Všichni jste to nějak poznali, že prostě hrajeme San Andreas, tady je CJ, klečící, lehnout si nemůžem. Máme klasický oblečení, takový hrozný. Naskočíme? A, dlouho jsem nejel. Pojedeme hned udělat první misi. Hej, ta je nějaká odolná. A vidíš. Nemáš mi stát v cestě. Jenom upozornění, i za tohle vás můžou policajti sebrat.
přijedeme. A CJ pronese svoji legendární hlášku. Grove Street, home. At least it was before I fucked everything up. Takže opustíme vozidlo a zahájíme hned první misi, i když vypadáme jak buzna, takový slabý. Ale nic, nebudu Big Smoke. První mise má název Big Smoke. Nese název, to je jedno. Tyhle. Máma? Ty prsty mě furt budou děsit prostě. To jsou vzpomínky klasický. Ty prsty mě nepřestanou děsit. You picked the wrong house, fool! Hey, hey, Big Smoke, it's me, Carl. Chill. CJ. Oh my God, what's up? Hey, baby, you okay, man? Nah, man. It's my mom's, homie. Hey, I don't know why this had to happen, but I promise you, I'm gonna find out who killed your mom's. The streets is cold, dog. Like it says in the book. We are blessed and cursed. What fucking book? Same things make us laugh, make us cry. But right now we gotta take care of our business. Nějaký náboženský. Come on, let's bounce. Jaromír Bosák říká, že by se nemělo u mikrofonu nic říkat dopředu. Tak to nebudu říkat ani tentokrát. Yeah, that's cool. Černý. Nice car, Smoke. Tak to je jenom Big Smoke, bohužel. Sweet and Candle. Sweet myslím, že je brácha. A Candle sejra. Ale nejsem si úplně jistý, jo. Sweet. Uprostřed, Candle vpravo. Carl, hey. Good to see you. I can't believe she gone, man. That's another funeral you ran away from, fool. Just like Brian's. Hey, she was my mama too. Not for the past 5 years she wasn't, nigga. And where the fuck you think you going? What? Get out my face. I'm going to see Caesar. The hell you are, girl. You ain't messing with them essays. You know we beat them. They ain't nothing but a Look, bunch of lowlife. What the fuck are you? At least I got Prince. Oh, and I guess that makes you an upstanding American. Carl, tell him. Carl, don't tell me shit, As long bitch. As he treat her right, disrespect you, and he did. How the hell you gonna say that? Like it's any business of yours. Fuck you, sweet. Oh, shit. Asshole. Here we go again. This shit's real fucked up. Everything. What you mean? What, apart from your mother being dead? Things are going real bad. Here, let me show you running, man. Tony's buried over there. Little devil over there. It big devil over there. Man, it's just crazy. Everybody blasts on fools first, then ask questions second. No, tak to bylo hezký uvítání doma. A teď už myslím, že to poznáváte všichni. Ballers, drive by, incoming. Balasáci, oh. We gotta get back to the hood, man. It's too crazy. Nebudu dělat žádný extrémní věci prostě. Follow my lead. Takes back some, huh, CJ? Yeah. Jsem rychlejší. Mám zůstat se svítem, jo. Hele, balasáci. Věci se tu změnily a docela jako drasticky se mi zdá. Stačí chvilkama jet prostě jenom... ty hejzle. Jak mám jet pomalu? Když jsou takhle zlí na mě. Na chudáčka CJ, který, jak jsem pochopil, tak tam pedle nebyly. Nebyly. Yeah, it's Temple Drive family. We don't roll with them no more. Move it, Ja nemám žádnou zbraň, jo. Jsem úplně chudej. Shit, a Polish car's on to us.
kurva drát. Omlouvám se za prosté slovo, ale prostě jsem to přečetl, že jo. Mám jít za Ryderem, tak jedu za Ryderem. Ryder. Nevím. CJ děláš jenom problémy. Proč ses kurně vracel? Hop. Hop. Já si myslím, že spousta z vás, co se na tohle video díváte, tak to znáte naspaměť. Tu motorku chci. Takže já asi neschodím. Kašlu na to. Jo, slíbil jsem si jednu věc a teď vám ji řeknu. Před než jsem vůbec začal nahrávat od první vteřiny. Sekundy, je to jedno. Pokusím se, což pro mě bude něco neuvěřitelného. Hrát bez cheatů. Ani jeden cheat se pokusím nepoužít. Pokud ano, tak se omlouvám a budu se snažit to nějak prostě zrušit nebo ho nevnímat. Nebo ho právě naopak deaktivovat, pokud to bude. A chtěl jsem někoho přejet, možná by měl nějakou zbraň. Au, hajzlové. Tak teď se budu muset snažit. Můžu vidět dozadu? Ne, na to nechci řešit zrovna. Dělej CJ. Jo, dobrý jsem tady. Jo. Na předním kole se oddychuju. I ain't sure. Thought I might stay. Things is fucked up. Well, the last thing we need is your help. Ah, man, I won't let you down. I swear. Hey, we gonna call some hood rats and chill the hell out. You want some? I got a whole lot going on. I'm tired. I'll catch y'all later. Hey, yo, just drop in. We all hanging out. Gia, and get yourself some colors, fool. And a haircut. It's embarrassing to be seen with you. Dobrý, takže jsem to pochopil. Mám se jít oblíct nebo něco, ale to můžu říct, že to bude v misi, to nechci dělat sám, abych jako zbytečně nepředbíhal nebo něco takového. Ty textury mě ani tady nevadí prostě, že jsou tak hrozný. Já jsem si na to nějak zvykl. Mise splněná, ale já se jdu někam najíst nebo něco. Vy ani nevíte, jak dlouho jsem tohle nehrál, jo. Ani si to nedokážete představit. Jídlo. Nejbližší je Quacking Bell. Ty vole, já se ještě zabiju cestou tam, no to je skvělý. Nechám si kolo, jsou tady poldové, nechci nic krást. Ale můžu si vzít první zbraň. Tohle je vlastně i návod. Dejme tomu nějakým způsobem, nějakej. Tudy ne, já už vím kudy. Kolo může být docela užitečná věcička. Slouží to jako dopravní prostředek. I jako zbraň. Ale pokud vím, neměla by tady být zbraň, jakoby pistolka? Já si myslím, že by měla. No nic, říkal jsem, že se půjdu najíst. Tlouška, no jasně, já nechci být tlustej. Cože? Tam něco bouchlo, pokud jste to slyšeli. Ale co? Já nemám zapnutý žádný cheat ani nic. Já ještě nemůžu ani dovnitř, no tak si začneme novou misi, kašlu na to. Dělám věci dopředu a to je moje chyba největší. Takže od teďka už na to kašlu. Docela seriousně. Sirius Black CJ. Takový vtípek menší. Johnson of Doom. Pro uložení hry seber ikonu diskety. Uložením se pokus posune čas o 6 hodin. Sebráním, správně česky, znamená tohle. Dám si to do jedničky. Ok. A ok. Dobrý. Tak začneme ještě druhou misi. Já asi v popisu videa budu mít, jak se jmenujou všechny mise. Běž a navštív Ryder. Žije v dolní části ulice.
jako soused si myslím, že není dolní část ulice. Dolní část je až někde tamhle, bůh ví kde v háji. Wow. Teď mi napíše, že jo. Telefon? Hello? Hey, thought I'd explain some shit. Sweet, hey, what's up? Since you've been away, shit has changed around here. Grove Street families ain't big no more. Seville Boulevard families and Temple Drive families are beefing and split with the Grove. Now we so busy set tripping, Ballers and Virgos have taken over. So watch yourself out there. Yeah, I hear you. Thanks for the heads up. Don't mention. Ryder. Čekám, jaká bude mise? Hey man, what you want? Seeing my homie. What's up with you? Yeah, homie, yeah, it's good to see you back. No homie love? No huh? Oh, for sure, my nigga, my bad. What's cracking with you? Hey man, what you strapped for? Man, some pizza place keeps paying over our hit up, man. Shit is beautiful. Teach the owner a lesson. Fucking Grove Street. You damn? I'm always damn. Ach jo. Ani jsem nevěděl, že to řekne. Jdem na to, vole. Na východním pobřeží. OK. The music will... Hey, O'Ree still run the barbershop? Like a raggedy ass motherfucker. He popped his membrane years ago. Do prčic. Já umím řídit. Whatever. You got 5 minutes, I'll be cutting you like a d- So when you running off again? I'm not. Neřešte nic. Žádné zvuky. My family, the homies is here. We were always radši si čtěte. Pokud teda, omlouvám se, možná blbej vtip. Radši si čtěte, pokud to umíte. Jakmile se dostaneš na žlutou značku, vstoupíš nejenom do holičství, vstoupíte do jakékoliv místnosti. Buď to platí o Siegeovém domě, nebo o pizzerce, nebo o já nevím čím vším. Holič. Spíš to vypadá jako količ. Značka, tak. A máme si objednat nový sestřih. Počkat, left shift ukázka, dobrý. Ty vole. Omlouvám se, ale ne. Vysoký ježek. Tohle asi. Já ale nemám 500. Já bych to chtěl, že jo, ale já mám 350 doláčů. Tak něco, co je... Uvidíme, jak to vypadá. Ne. Ukaž, holičí jeden. 50 dolarů můžu tratit, to není žádný problém. Já nevím, tady není prostě nic, co bych mohl dostrat se na. No, tak možná hololovej, nebo jak to vypadá. Jo, to vypadá dobrý. Beru. Jo, to je docela hezký, když ty textury kašlu na to, vypadám hezky. Mně se jednou podařilo z toho nevstoupit do toho, když jsem odcházel. Shit, I told you he was crazy. Man, you jacked up. Man, what's this? Shit look ridiculous. No respect for the hood. All clean as shit. Looking too skinny, CJ. I want to get us something to eat. I'm gonna finish this, then I'm gonna take care of business. Pokud nebudeš jíst, zubneš a případně ztratíš energii. Červený ukazatel zobrazuje, kolik ti zbývá energie. To je semafor tady nahoře, no, ale já to nechci řešit, jo. Vejdi do pizzerie. Tabem zobrazujete prostě hodnoty, tečka, no. Vejdi do pizzerie a kup si něco k jídlu. No, tak radši mám pizzerku u tržnice, no, ale neřeším. Pizzerka. Za 2 doláče. Mňamí, salátové menu, beru. Tak, jenom můžu říct, když si to koupíte moc, tak se můžete povlejt. Jenom tak. Give up the money. This a raid. Ryder, not this again. That ain't me, fool. No one else is that small. I feel sorry for your dad.
shit, you crazy. Let's get up out of here. Same old CJ. Buster. Straight Buster. Ty vole, oh, shit, že mě netrefil, to se divím. This pizza parlor's no pushover. Já bych technicky za toho mohl přejet, pokud ty poldové pojedou pryč. What you waiting for, fool? Take us back to the Grove, motherfucker. Tohle nemusíte dělat, jestli nechcete. Takže já vystupuju. A máme brokovnici, hurá, jupí. Takže návod, jak být dobří. Jenom řeknu, že dneska, teda, no, první věc je, že Ryder mě trošku připomíná dva kamarády. Myslím si, že můj kámoš Dominik je určitě bude znát. Takový dva jsou si hodně podobný a jsou z vyšší třídy než já. Připomínají mi Ryder. A druhá věc, že jsem dneska psal dvě písemky naraz. A musím říct, že devítku radši nechci vidět. Better drop by and see Sweet. He's been yapping on about that graffiti too. Later. Mi se splněná, ale respekt. Ukážu vám, jak se pere. Pokud jako baba nezdrhne. Tomu se říká městské kombo, nebo tak nějak. Ty zdrhneš, ne? Ne. Jau, ty hajzle. Tak. Jak to dělám? Pravé tlačítko si vždycky někoho vyhlídnu. A entrem. Teda pokud to trefím. Ale, do prčic. Buď takhle, anebo můžu klasicky jenom pěsti. Tohle je takový rychlejší, se mi zdá. Holdové? Jasně, jak se dostanu domů, ty... Já jsem nic neudělal. To se mě vždycky líbilo, že to tam zůstalo. Tak, máme nové auto. Johnson v Doom. Takže myslím si, že pro dnešek to stačilo. Máme brokovnici. Tady nahoru je převlíkárna. A tady máme foťák, tak si ho vezmu. S foťákem normálně můžete fotit. A když něco vyfotíte, tak to budete mít v dokumentech GTA San Andreas. User files a fotky, myslím. Nebo tak nějak. Já to takhle mám, nevím, jak to máte vy. Pops. Tady byl ještě jeden plakát, který se mně strašně líbil. Ale nevím, kde je. No, kašlu na to. Takže pro dnešek se s vámi loučím. Já, CJ z Brokovnicí. Ale i já a Preverful. Takže doufám, že se vám první video líbilo. A těším se u dalšího, nejspíš u mise, kde budeme sprayovat. Takže se těším a naschledanou nebo čus.